Vítejte v Ústavu hematologie a krevní transfuze. Otevřeno máme každý všední den od 9 hodin do 18 a o víkendech a svátcích od 9 do 13. Při vstupu se vás na recepci ujmou sestřičky a se vším vám poradí. Máme tu 8 ordinací, v níž vyšetřujeme pacienty s nejrůznějšími chorobami krve, často i velmi vzácnými. Tady právě probíhá pravidelná kontrola. Před samotným výkonem vás paní doktorka vyšetří a máte příležitost se zeptat na jakékoliv možnosti postupu léčby. Zde máme výkonový sál, kde lékaři provádějí zákroky, jako je sternální punkce nebo trepanobiopsie. Při výkonech jste pod dozorem nejzkušenějších lékařů, kteří tuto odbornou činnost provádějí denně. Denní stacionář je vlastně jednodenní nemocnice. Pacienti sem přichází na infuze či transfuze a poté, co dostanou potřebný lék, opět odcházejí domů, což vlastně přispívá k jejich psychické pohodě. O komfort se snažíme i na transplantační jednotce. Pacienti zde leží obvykle 4 až 6 týdnů, poté odcházejí domů a my je sledujeme na pravidelných kontrolách. Pokud ale potřebují intenzivnější péči, máme zde lůžka i v režimu JIP. Zavedením přesnějších technik vyšetřování leukocytárního lidského autogenu a zdokonalením podpůrné péče se začaly zvyšovat počty transplantací od nepříbuzných dárců, které v současnosti převyšují počty transplantací od sourozenců. Pacientům, kteří jsou u nás hospitalizováni, se snažíme nabídnout maximální pohodlí. Leží u nás nejčastěji v jednolůžkových pokojích s vlastní koupelnou a například i televizí. Lidé u nás musí trávit často několik týdnů a proto nadstandard je pro nás standard. Náš personál se snaží dělat maximum pro váš komfort. Máme zde například sestřičku, která má specializaci a stará se výhradně o kanily. Na aferetickém oddělení provádíme léčebné přístrojové odběry. Staráme se zde nejen o naše pacienty, ale i o pacienty z jiných nemocnic. Řada našich výkonů je totiž opravdu specializovaná. Především provádíme separace krevních složek a pacientům například měníme poškozenou plazmu či krvinky za zdravé dárcovské. UHKT je největší hematologické centrum v Česku. Již více než 60 let pečuje o pacienty, kteří potřebují specializovanou péči. Nejde však jen o medicínskou praxi. Náš tým rozvíjí také hematologický výzkum, který se svými výsledky patří k nejlepším ve svém oboru.